Pátek pokračovalo čtvrtfinále playoff mezi Vsetínem a Slavií druhým zápasem. Přes 3000 diváků se dočkalo gólu až ve 42. minutě. Po přihrávce Venkrbce zametl puk do branky Zeman. Nebezpečně mířil také Poletín, ale Málek si se všemi 17 pokusy Pražanů v tomto duelu poradil a za svá záda nepustil ani jeden kotouč. Vítězství Vsetína potom v poslední minutě při powerplay soupeře potvrdil Adam Hořanský. Valaši tak ovládli druhé čtvrtfinále 2-0 a srovnali stav série na 1-1.